Nazdar nerdi, vítám vás tady u dalších komiksových bublin a u podcastu, které je speciálně věnovaný Spider-Manovskému komiksovému kompletu, respektive komiksovému výběru, ať to říkám správně. Hnedka na začátku si smažme jednu otázku, která jako mě chodí dost často, jestli na tyhle knížky budu dělat videa. Nebudu, protože stejně jako na nejmocnějších hrdinech Marvelu jsem v redakci, kontroluju překlady, starám se o to, aby se jedna věc v různých knížkách nejmenovala jinak, aby v tom byl prostě pořádek. A z toho důvodu by fakt jako nebylo úplně eticky košer, abych tyhle ty knížky jako zařazoval do svých měsíčních superhrdinských přehledů. Dost vás se mě zároveň ptalo, co tam přesně vyjde, jestli to jsou dobrý komiksy, jestli to jsou špatný komiksy. Já jsem si k tomu sedl, utřídil jsem si to do takových ekologických škatulek, docela mě samotného překvapilo, jak to tam vlastně bude vycházet a co všechno tam ti zahraniční editoři zašetu zařadili. Sluší se říct pár věcí. Za prvé, není žádný oficiální edičák, hačeťátici mají na webu jako seznam 60 čísel, nebo seznam 60 názvů, který já jsem tak nějak jako spároval z Wikipedii a někde si myslím, co by to mohlo být. I když jsem v redakci, tak nemám k dispozici kompletní edičák, takže můžu se mýlit, můžu vám tady v něčem kecat. To za prvé, za druhé, když vám budu říkat třeba, že ty některé komiksy jsou dobrý, špatný, tak to jsou třeba názory Lennyho, které četl tak 5 let zpátky, na to bacha. A samozřejmě, co se líbí mně, že jo, se nemusí líbit vám a naopak, já už toho mám ze Spider-Man načtenýho fakt jako strašně moc a to, co mě třeba se bude zdát jako průměr a stokrát viděný, tak vy pokud jste nováčci, u toho budete slintat blahem. A to je jedno, co říct k tomu kompletu jako celek. Jo, je to soubor 60 knížek, mělo by to být to nejlepší ze Spider-Mana. První věc, která mě na tom zarazila, je to, že to končí někdy rokem 2009. Vůbec nechápu, proč nešli dál do současnosti. Podle mě to skládal editor, který miluje Todda McFarlanea, který miluje J. Michaela Straczynského a nesnáší Dana Slota. Jo, protože od něj toho tam vyjde fakt strašně malinko, vůbec nechápu, proč tam nevyjde jako jeho Sinister Six a nějaký třeba být jenom vyzobaný knížky z toho jeho působení, protože by si to zasloužili. Jsou tam samozřejmě vysbíraný takový ty nejlepší příběhy, dočkáme se hromady Spider-Manovské klasiky. Některé věci už teda tady někdy vyšly v tom kompletu, vyjdou znovu. To se týká třeba smrti Stacyových, to se týká Cravenova posledního lovu. Ty už tady oba máme. Dál z těch klasik tam bude třeba smrt Jean D. Wolfové, bude tam Return of the Burglar, kdy se Spider-Man vlastně utká po mnoha letech s tím zlodějem, co zabil strýčka Bena. A jako po stránce těch slavných Spider-Manovských příběhů toho tady vyjde fakt hodně. Jo, třeba na ten Can't Stop the Juggernaut od Rogera Sterna, to byste si neměli nechat ujít. Já tady nechci jako procházet jednu knížku po druhé, to bychom tady byli fakt strašně dlouho. Ale když jsem si to teda tak jako rozložil do takových logických celků, tak v prvé řadě bude tam nějaký to retro. Jo, pokud patříte mezi komiksáky, co fakt nesnáší staře nakreslený komiksy, tak se jim tady úplně nevyhnete, ale není to tak hrozný, je to nějakých, já nevím, 5-6 knížek. Potěšilo mě, že tady je vyloženě jako knížka původu, kde by měly být podle všeho první čísla Spider-Mana, prvních 6 sešitů, kde se vlastně objevují ti největší Spider-Manovští padouši a ta celá série se teprve jako etabluje, Stan Lee tam představuje ty vedlejší postavy. Za mě je to strašně důležité, aby tohle tam bylo, abyste viděli, jak ten Spider-Man vznikal. Protože i když jako Stan Lee mívá někdy hrozný retro a třeba starý Avengers, který vycházeli v ultimátním komiksovém kompletu, jsou fakt strašný, tak jako starý Spider-Man mě fakt baví. Že mělo by tam být tohle. Mělo by tam být tabulka osudu, která už vyšla v komiksových legendách od Netopeira Černobíle. Inspiroval se jí animák, pokud si pamatujete na takové ty epizody, jak tam Silvermane a ještě někdo bojovali o takovou starou destičku, která vás dokázala jako omladit. Tak bude tam tenhle ten komiks, což je za mě jako velmi dobrý výběr. Bude tam první klonová sága, kterou jste si mohli už přečíst v tom předprodeji, kde jako se objevuje v uvozovkách oživená Gwen Stacyová a tato věc pak dala zárovek té 90-kové klonové sáze. Bude tam ten návrat zloděje, bude tam svatba Petera Parkera s Mary Jane, bude tam ta smrt Jean de Wolfové, což je taky jsou nějaký 80-ky, má to tu starou kresbu. Tady jsou fakt podle mě jako pěkně vyzobaný kultovní věci, což schvaluju. A budou tady asi 3 knížky z éry Rogera Sterna,
což je výborný Spider-Manovský scénárista. Pokud jste dávno, dávno četli komiksy, které tady vycházely u Semiku, tak většina z nich byla právě od Sterna. Jo, to se týká knížek Nothing Can Stop the Juggernaut, to by měl být Mark of the Tarantula a Spider-Man Hobgoblin. Nothing Can Stop the Juggernaut je hodně velká klasika, měl by v tom být i Kid Who Collects Spider-Man, což taky je považovaný za jeden z nejlepších jako pavoučích příběhů, takže jen houšť Sterna. S tímhle jsem taky spokojený. No ale pak jako skáčem do 90. A tady už začíná trošku vidět úchylku nějakého toho editora. Protože je tu Todd McFarlane, že jo, tvůrce Spawna, který začínal jako kreslíř u série Amazing Spider-Man, kdy to psal David McElhinney. A je to taková jako pohodová série, jsou tam dobrý příběhy, je to fakt jako perfektně nakreslený, protože to díkovi ten Spider-Man šel, má boží jeho pavučiny. Ale z nějakého důvodu je tady prostě 5 těchhletích knížek Amazing Spider-Man od čísla 298 nepřetržitě do čísla 325. Vůbec nevím proč, ale je to tady a kdyby vám to náhodou nestačilo, tak Todd McFarlane si později vymrčel vlastní sérii, kdy Spider-Man napsal i kreslil a to tady vyjde kompletní, to jsou 3 knížky, první už jste si mohli že jo, přečíst, to byla ta týmovka s Wolverinem, Úhel pohledu, pak tam vyjde Utrpení a potom Mutantský faktor, nebo jak se to bude jmenovat. Důležitá věc, co jsem ještě neřekl, prosím vás, viděl jsem pár lidí, kteří říkali, jak je to debilně přeložený a jak na tom dělají lidi, co neumí překládat. Hele, těch 60 knížek, co vidíte na webu toho Hatchetu, to jsou pracovní názvy. To, co vidíte na Wikipedii, to jsou pracovní názvy, jo, prosím vás. Až to dostane do ruky překladatel, tak si tu knížku potom teprve jako pojmenuje. Ale já jsem teďka v redakci teprve dělal na nějakém jako 6. díle. Takže v klidu, všechno se to přeloží dobře. Jo, takže hele, 8 knížek to dáme McFarlana. Zvláštní. Potom přecházíme k J. Michaelu Straczynskému a tomu vyjde dokonce 9 knížek. Jako wow, proč? S tím, že tady je asi největší průnik mezi tím, co už vyšlo v jiných kompletech nebo co už vyšlo v češtině. Prvních 5 dílů, že jo, už vydali Krváci, některý byli v ultimátním komiksovém kompletu, Šťastný narozeniny byli v NHMku, vůbec nevím, proč to tady takhle dublují, jo, ale to vlastně všechno od návratu po návrat Ezekiela, tak to vyjde znovu, v jednom souvislém jako bloku, a potom tady bude dvouknížkový The Other, což byla taková jako divná Spider-Manovská událost, kde se zase vrací Morlun a Spider-Man tam se nějak jako vnitřně vyvíjí. Tehdy mě to moc nebavilo. Je tam Back in Black, kdy po občanské válce se něco stane, Spider-Man na sebe oblíká černý kostým a truchlí, to bylo takový jako zvláštní. A pak je tam všemi nenáviděný jako One More Day, což znamenalo obrovský Spider-Manovský restart. Ale zase jako je dobře, že to semka zařadili, když ten komiks je fakt jako sračka, tak myslím si, že je dobře, že tu je, že byste si ho měli přečíst, a je to fakt jako zásadní milník Spider-Manovské historie. No a jakmile dojde Straczyna, tak tu máme 7 knížek z období Brand New Day. Jo, to je přesně ten Spider-Manovský restart, jakoby začneme vyprávět Spideyho příběhy ne od začátku, ale jakoby s novým statusem quo, dáme tam nový vedlejší postavy, dáme tam nový padouchy a prostě budeme se snažit všechno budovat úplně jako na zelené louce. A bylo to většinou takový jako zapomenutelný průměr, dneska už se k tomuhle období moc nikdo nehlásí, všechny ty nové postavy se někde ztratily. Jediná věc, která vás toho možná bude zajímat, je Mr. Negativ, že pokud jste hráli videohru, tak Negativák tam byl jako hlavní záporák, tak ten má předobraz právě v téhleté komiksové sérii, ale jinak... Já nevím, Cravenová dcera, nebo kdo to bylo, a nová Goblinka, a nějací jiní noví padouši, to už vlastně všechno odvál čas, i když je to 10 let starý, tak se mnohem jako spíš autoři ohlížejí do 80. 90. než do tohohle. Má to tu 7 knížek, zase věc, u které si trošku ťukám na hlavu a říkám si proč jste jako nevybrali něco mnohem lepšího. Nicméně můžete si přečíst nepřetržitě sešity od čísla 546 do čísla 583. Jako neříkám, že to je jako všechno špatný, je to spíš takový jako průměr a jsou tady i jako dobrý kousky, jedna z knížek je třeba New Ways to Die od Dana Slota, to je příběh, který mám hodně rád, tady se poprvé objevuje Antivenom, máme tady, někde v tom bude schovaný Unscheduled Stop od Marka Wade'a, kde je Spider-Man zaseknutý v metru, to je taky moc pěkný příběh, jako určitě si v tom jako dají najít jako výborný příběhy. Ale je to taková všeho chuť, kdy se na tom střídalo několik scénáristů a říkám dneska je to takový jako zapomenutý a moc se k tomu nikdo nevrací, takže zvláštní, že tohle to zrovna tahají na povrch. Bude tu hodně Venoma. Editor měl patrně rád Venoma, že jo? Venom se rozhodně vrátí v těch, nebo ne vrátí, Venom se několikrát objeví v těch příbězích od Todda McFarlanea,
ten ho že vymyslel, takže tam tak jako ve dvou, třech knížkách určitě bude. A kromě toho tady má Venom jako dalších 6 knížek. První je Sága s černým kostýmem, kde teda Peter Parker si ho přivede z tajných válek a zjistí, že to je živý. Máme tady Venomovu pomstu, kdy to kreslí Eric Larsen, to je za mě asi jako jeden z nejlepších příběhů, kde Spider-Man bojuje proti Venomovi, je to fakt jako božsky nakreslený. Jo, Larsen je výborný kreslíř. Takže to, ten tu bude. Bude tu 90. Pekličko Maximum Carnage, rozdělený do dvou dílů. Bude tu souboj Venoma s Carnagem a bude tu Hunger od Paula Jenkinse, což je tak jako strašně zvláštní pohled na Venoma. Nechci asi spoilovat víc. Ale ten si přečtěte, ten jako rozhodně zajímavý. S tím, že když už jsem nakousl Jenkinse, tak by tu od něho měl být i moje milovaná Smrt v rodině, za tu jsem strašně rád. To je díl, který si určitě jako nenechte ujít. Takže to byly takový jako fakt ty obrovský bloky, které mě překvapily, jo. 8 knížek Todd McFarlane, 9 knížek Straczynski, 7 knížek Brand New Day a já nevím, asi 10 knížek Kde je Venom, editorský fetiš, nevím. A pak je tady spousta takových jako knížek, které jsou samostatný a který spíš plní roli toho výběru, že jsme se opravdu jako snažili sezbírat nejlepší příběhy, které se Spider-Manem jsou. Teďka jedna z prvních čísel se třeba můžete těšit na Spider-Mana a černou kočku Black Cat a Evil Dead Man Do. Nevím teď, jak se to jmenovalo v češtině, což je komiks od Kevina Smise, který je, pracuje s tématem, myslím, nějakého znásilnění nebo něčeho takového. Máme tam Spider-Mana Noir, který ho znáte ze Spider-Verse, takže si můžete přečíst jeho origin, jak ta postava vlastně vznikla. Je tam komiks Rain, což je alternativní realita a jakoby z budoucnosti. Pokud jste někdy slyšeli o tom, že Mary Jane zemřela díky tomu, že dostala dávku radioaktivního spermatu, tak to je přesně tenhle ten komiks. Určitě jako pěkné čtení pro děti. Máme tady Revenge of Sinister Six od zase Erika Larsna, to znamená, že to je božsky nakreslený, ale tohle je fakt jako ultimátní devadesátková věc. Pokud jste chtěli vidět devadesátky v čiré podobě, tohle si kupte. Místy je to tak strašně, že jako špatná, tak strašně jako bizarní a že je to zábavné, kdy tam jsou neustálý týmovky, crossovery, přepálení záporáci. Jako z toho mám radost, že to sem jako zařadili. Máme tady znovu Spider-Mana od Marka Millara, který vyšel v ukákáčku nedokončený. A to je taková ta věc, jak někdo unesl tetičku May a Spider-Man pátrá, co se s ní stalo a objeví se tam ten novej Venom. A vyšlo to jako Dolů mezi mrtvé a jed a pak nevyšel ten třetí díl, tak tady to vyjde znovu ve dvou knížkách a kompletních. Trošku si jako ťukám na hlavu, ale budiš. Trošku mě zklamalo, že sem nedali žádný komiks třeba z Avengers nebo nějakou výraznou Spider-Manovskou týmovku. Nebo jo, je to třeba ten Maximum Carnage, kde se spojuje s různýma hrdinama, ale jako chápete, jak to myslím, že jo, Spider-Man často potkával X-meny, Fantastickou čtyřku a jiný marvelácký hrdiny a toho tady tolik není. Je tady knížka s Daredevilem, s Wolverinem a s Human Torchem, ale že vždycky to je jenom jeden hrdina, s kterým si dá nějaký příběh. A nic jako výrazně takhle týmovýho, jo, žádný New Avengers. Vyjde tu Negative Exposure, což je knížka od Briana Vaughna, čili pokud máte rádi ságu a jste ujetí na tohle autora, tohle byste si měli pořídit, já už si to teda příliš nepamatuju, vyšlo to někdy ku příležitosti druhýho filmu, takže tam Spider-Man zápolí logicky s Doktorem Octopusem a je tam nějaký jako konkurenční novinář, který se snaží zjistit, jak je možný, že Peter Parker furt, což je fajn, jako námět na zápletku. Jo, máme tady, měli by tady být jako Avengers rozpad, což je díl, kdy se Spider-Man zakuplí, změní se ve obrovskýho pavouka a dostane ty organický vystřelování pavučin, protože to měl ve filmu, zní to takhle jako bizarně, ale ten příběh je dobrý, ten se mě líbil, píše to Paul Jenkins, já mám rád Paula Jenkinse, že tohle je nějaká jako třetí knížka od něho. A co tak listuju tím seznamem, tak už je to asi tak jako všechno, co bych vám k tomu řekl. Část podle mě jako velmi dobře plní ten výběr nejzajímavějších, nejlepších spider-manovských kusů. Část jsou výplňovky a spíš jako průměrný komiksy. Neřekl bych, že nic z toho je jako úplná katastrofa, že nic z toho není nějaký jako jednohvězdičkový komiks. To určitě ne. Je to prostě dobře odvedený spider-manovský řemeslo od dobrých autorů. Ale osobně bych třeba tak 10-20 knížek vybral úplně jinak. Jo, mrzí mě fakt, že tam není víc Dana Slota a víc současnosti. Myslím, že třeba do tohohle komiksu by úplně, teda do tohohle kompletu by úplně skvěle pasovala, nevím, Spider-Verse a takový věci. To tu hold není, protože to bylo v třetí řadě UKKčka, ta tu nás nevyšla. Čert to vem. Pokud se ptáte, co si z toho určitě koupit,
záleží asi, co vás baví, že jo? Pokud milujete skvělou kresbu, tak by to měly být věci od McFarlana, měly by to být věci od Larsna, což jsou teda ty 90. Já mám rád to retro, takže Smrt Stacyových, pokud jste to ještě nečetli, Smrt The Wolfové, ano, všichni, Smrt v rodině, všude samá smrt, ale to jsou fakt dobrý komiksy. Cravenův Poslední lov, že jo, to je také jako klasika, to už jste nejspíš četli. Všechny ty tři knížky Rogera Sterna jsou hodně fajn, New Ways to Die od Dana Slota, Týmovku s Human Torchem určitě. Jo, jako pokud se pokouknete na takovýto video, co jsem kdysi dělal, asi top 10 spidermanovských komiksů, nebo top 5, nebo kolik jich vlastně bylo, tak většina z nich jako tady vyjde. No, to je tak všechno, co bych vám chtěl říct ke spidermanovskému kompletu. Budu se těšit zase příště a komiksu zdar!